teď je tady Čachocký a 2:1, pozor. Čachocký trefil tyč Brizgalovy brány betonem. Je tady break. A skvělý zákroky na druhé straně. Petr Vampola se rozhodl pro těžkou přihrávku. A co Brizgala? A je to gol. Lukáš Anděl potrestal chybu Petra Vampola. A vykoupal. Málem vykoupal Adama Brizgalu. Kladno je v breaku. Gól! Je to gól po střele zápěstím. Petr Pásma při přesilovkách. Teď Suchánek skvěle ozbrojil Strnada, ale je tady chyba. A není to gól. A teď je tady break Kladna, Redlich. A je tady další break pro Kladno, 2:1. Vlevo neží Zikmund a je to gól! Je to gól! Kladno vede 2:1. Ve vlastním oslabení. Kladno ve třech forčekuje v rohu. A Kladno získalo puk. A teď se rodila velká šance. A není to gól. Puku se dostává i hlava. A bacha, to vypadá nebezpečně. A tyč. Rodilo brankáři Kladna, který zalehl puk mimo své brankoviště. A to je krutý trest. I hlava vyrovnává, když... A teď tady je kladenský break. Strnad jde na brankáře, ale nevyu... A je tady velká šance Vlastimila Dostálka, který jde sám na Adama Brizgalu. A opět Brizgala vyrážečkou. Najíždíš se doleva. A je to další gól.